takovou tu malou firmičku, viď? Tak jsem to tam našla, takovou tu skalho, víš? No, tak je to takom bezvadný, viď? Dobrý den. Máte tady volno? Jo. No a potom jsem to nechala obarvit na švestku, viď? Je to obyčejný, jo, ale přesto to jako nevypadá teď tak špatně, viď? Co si za to dáma? No 6,5, člověk. Cože? 6,5? To se bláze nesmí. No ale tak co jsem si měla dělat? Tak jsme to měla na, abych ti to obarvila. To by to určitě pouštělo. A prosím tě, za 20 tě to obarvila, budeš mít perfektní. Co je? Co? Nic. Prosím tě, nevíš, kolik je hodin? Vím. Totiž já nemám hodinky. No jako v práci jsme bezvadná parta. Spikli jsme se proti šéfce. A co jste to za lidi, vy civilové? Oblíkáte si, co chcete, chodíte si, kam chcete a kdy chcete. A najdou se mezi váma i takoví, co neodpovídají na dopisy. Co, Lidko? Ahoj doma. Mám se docela dobře. Ani moc neprší. Ale to uzený už mi radši neposílejte. Mohlo by se zase cestou zkazit. 21... 22, 23, 24, 25, 19, 20. Tak holub! Au! Já musím. Tak jdeš daleko? Ne. Totiž vlastně, jo. A kam až? Vojenský tajemství. Jo. Promiň. A hele, holub, to je náhoda. Hoď to nahoru. Už ráno jsem si říkal, odvelej mi mýho holuba. Co já si pak počnu bez svýho holuba? Jo, slečno! Tak co, holub? Ty nemáš radost, že vidíš svýho mazáka. Co, holu? Jsem něco řekne. Koukám, že spolu jedeme až do Prahy. To máš radost. Že jo, holu? Nemáš něco na cestu, potřeboval bych něco natlačit do hlavy, co? To nemám. Tak vyval aspoň bydlo. Nekouřím. S tebou je sranda, jak v rodinný hrobce. Že jo, slečno? Tady se myslím nekouří. Myslíte? Pojď odsaď. Slepice. Ahoj doma. Novýho je, že mě přeřazujou. Což je fajn, protože tady jsou s náma mazáci a supermáza, co to mají za pár. Ty nám to dávají pěkně sežrat. Raz! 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 Bejš nohy! Hojím konta! Vy jste vemeno! Počkejte, až si vás vemu do parády! A co je tohle? Utáhnout, holub, rozuměl jsi? No nahlas, neslyším tě! Vrku! A teď máme křídlama! Vrku! Tak se mi to líbí! Vrku! Tak a teď zoubky. Tak fofr, holub! Haf! No jen se štěkni ještě jednou. Haf! A teď packy! No? Tak se mi to líbí! Holub! Odběr! Tak holub! A vypí. Já to mám za 231 do výklepu. To je nářez mazáckým opaskem na rozloučenou s bažanstvím. Už aby to bylo. Čau, pánové. Jsem nějaký bedroň. Nazdar. Říkaj mi Bedy. Bedy, jo. Zavlažíme. Jasně. Hej, holub! Spíš?
To si myslíš, že spíš Sahara. No. Dávej. Otevřít, holu. Rozuměl. Dělej okno, ne? No. No. Ty vole, nekecej. To jsi dělal sám? Jasně. Za 57. Máš veget, to my budeme teprve pečetit metr, ne? Furt lepší, než to mít za 600. Co, holu? Zavrkej. Dej mě pokoj. Holu. Hele, veget. A? Přijedu domů za mámou, ne? Píchne prasy. To bude zranice. Já natáhnu plísňák a vyrazím na lízu. Já mám v Praze 2 hodiny voraz. Tak na sebe hodím civil a skáknu k buchtě. Kucí, no? Kolik myslíte, že je v tom alkoholu? Litr, vole, ne? Ne, bezesrandy, myslím, kolik je v tom procent alkoholu. Ale to je jednoduchý. Vy jste inteligentní, podívejte. Tady je to 10%, jasně napsaný, ne? 2,5, to máš 10, 2,5, 12, 3, to se vždycky dělí 4. A dělal brigádu v pivovaře. A co? To je zajímá. No, tamhle to mají tabulky. Ale tabulky mám na salámu. Mladen si tady čtu, že dneškem byla rozhodnutím prezidenta republiky a ministra národní obrany prodloužena vojenská služba na 3 roky. Hlásí to náš zvláštní zpravodaj ze Zimbabwe. Nesmíte být takový lekavý. To je humor tohle. To jo. Hele, pánové, ta tma to mi připomíná normálně, ne? Jsem v Karvině, jedu takhle z letňáku v srpnu, ne? Z disco příběhu, ne? Normálně jsem ještě nosil patku celý rudla, ne? Ruša, ne? No, jistě, pořádný. Jedu normálně na rozcestí kočka, ne? Perfektní, pánové, to jste nežrali. A prej ve mně na ram, ne? A to kolo bylo dámský, co? Ale prosím tě, jak je mám na salámu, ne, veget. Tak jedem, ne, dali jsme řeč, ne. Vidím Vojtiška, ne. Tak jsem zabočil normálně do Vojtišky, ne. A síla, no, normálně. Veletoč lásky, ne. Já ti říkám, jak ženská není trochu hysterka, tak to není ono. Jasně, ne, jsem jí dal normálně za uši, ne. Byla hysterická, že málem Vojtiška slezla, ne. Ale pánové, ale mělo to jednu chybu, ne. Byla tam tma normálně jak v ryti. Ne. To znežral. A tak jsem jako dneska, kdybych jí potkal, ne. Normálně ani boha, ne. Naschledanou, mládenci. A ještě taková maličkost. V srpnu to Vojtěžka bejt nemohla. V srpnu rozhodně ne. No, byl v oves nebo co, ne? Hej, holub. Spíš? To si jenom myslíš, že spíš. Sahara. A mrskni kostrou. Jak se říká? No? Dobrou chuť, pane mazáku. Tak se mi to líbí. Co se tlemíš, holub? Tohle to je děsně drzej pták. Jo? Bažant. Tak, aby tě to šklebení přešlo, tak nám pěkně zavrkáš. No tak bude to. Nejdřív by mohl požádat.
No? Pane Mazáku, dovolte mi zavrkat. Žádosti se vyhovuje. No a trochu života do toho umírání, bažant. No? Pozor! A zahlásit. Soudruhu Svobodníku, vojín Konta. Tak ty jsi chtěl ulítnout svýmu veliteli. Takže ty chceš po zobáku, holub. Veget, ne. Ty si dej pohov. Tak co, holub? Jak to uděláme? Řekni. Jsem vošklivej, drzej, havran. Hele, vole, nechej ho žít, ne? Říkal tady někdo něco? Hele, Bigoš, nekasi si. Co jsi to řek? Pozor! Pozor! Co blbneš, vole? Vojín Konta, sednout! Soudru Svobodníku, zahlaste si! No? Soudruhu Desátníku, Svobodník Bedroň. No, Bedroň. Takhle se chová voják? Voják má být mladším, co? Příkladem, Bedroň! Takhle se nosí vázaňka, Bedroš? Co pomátne, nebo... No. Pozor! Pov! Bedroň, jdi nám předveď, velím si sám. Jedu, Bedroš! Pozor. Nějak neslyším. Pozor, pohov. Přidej! Pozor, pohov. No! Pozor, pohov! Ještě víc! Pozor, pohov! Ještě! Pozor, pohov! Pozor, pohov! Sednout! Je, babi, co tady děláš? A kde pak ty se tady bereš, chlapče? Ukaž se. Když jsme dělali brodění vodou, jen si to představ, zavřený v tanku a nad tebou 2 metry vody. Jasně jsem se bál, jenže pak jsme to najednou měli za sebou a vyjeli jsme ven. Byl jsem úplně jiný. Víš, jakože už mě nic nerozhází, ani holky. Teda, ne tolik. Rozumíš mi? Chápeš? Chápu, chlapče, chápu. Ale já něco podobného zažil poprvé. Počkej. Něco pro tebe mám, strůček uzenýho. A ještě něco. Je, babi, moje hodinky, ty jsi tak hodná. Tak co, holub, nechrápej. Konečně jsme zase spolu. Sami, holub. To je můj spacák. No, no, holub. Jmiho. Tak veget, holub! Podle předpisu tady nemá vůbec co dělat. Od teďka je to můj spacá. Ty jsme ho ukradl, ty hajzle. Pozor na sobec, holub! Svý věci si hlídá. On totiž život je boj. A vojna není kojna. A tvůj mazák, to je takovej tvůj tatínek. A tatínka musíme co? Poslouchat. Jinak by si měl těžký život. Moc těžký život. Strašně těžký život. Hele, dej mi ten spacák. Ani omylem, holub. No neblbni, víš, co z toho budu mít za malér? Jsem ti něco řekne. Zapomeň na to. Tady se naše cesty rozchází. Je ti to jasný, holub? No.
příliš uvolněný opasek. Kam jedete? Co ty šedivý ponožky, chlape? No, do Strakonic. Jste nepředpisově oblečen. Takhle vypadají vojenské doklady. No, já jsem od včerejška na cestě. Pravte se, chlape. Pokračujte si. Ještě vám to neprojde. Jsi tu ještě? Já ten spacák potřebuju. Dej si odchod. Zírej ho, Ube. A otevři si KDčko. To tě probere. Tam nechal klíče. Do háje. To číslo, sakra. Sakra, jak je to číslo. Já tam nechal všechny peníze. Co je to tady? To nejde otevřít. Tohle je bezpečnostně uzavřená bezpečnostní schránka. Občanský průkaz. Jsem si to jenom zabohl. Že jo, holou? Tamhle vám to na občanský průkaz otevřel. Jo. Tak děkujem. Ty se necul tak blbě. To je v pytli tohleto. Buchta na mě čeká. To všecko kvůli tobě, hajzle. Pojď sem, kam jdeš? Na pivo. Tak na to tiše zapomeň, teď musíme rychle něco vymyslet. Podívej, ty půjdeš zpátky dolů. Až bude čistý vzduch, tak já přijdu za tebou. Pokusíme se vozářit tu bábu od úzkovny, jasný? Tak dělej, holub. Zblbej for. Otevři to. Tak dělej, nemám čas. Vrků. Jo, takhle. No dobrý, kolik? Vrků. Půl kila. Kilo? Ale dělej, mám to vevnitř. Vrků. No dobře, jako for to bylo dobrý. A kolik? 2 kila. Rků. Tak o co ti jde? Sakra. Zavrkej. Cože? Já? No. Zavrkej a já ti to otevřu. Ty jsi se snad pomát, ne? Chci to slyšet. Vrka. Já? Pěkný kulový. Tak počkej. Vrku. To je málo. Víc. Vrku. To ne. Tamhle. Na bydle. Dlouze a s citem, jo? Já ti pak otevřu.
Vrku! Málo! Vrku! A do kolen! Vrku! A křídla! Vrku! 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 Od Sevilla to není ono. Jsou to už 3 měsíce, co jsme se nevěděli, Lidko. A já jsem za tu dobu starší o 100 let. Jednou ti vysvětlím, co to jsou mazáci. Co je to tady? Člověk by nevěřil, ale prej taky savci. Dobrý den. Jednou ti to budu všecko vyprávět. Ukažte. To je vaše uniforma? Ne, to je tady kamaráda, co odchází. Tam, vidíte. Kamaráda? Ano. Ukažte doklady! Jsem asi zoufalec, že tě takhle píšu, Lidko. Když neznám tvý druhý jméno ani adresu. Posílám to k vám na Inter. Se, že jsem se s tebou nestihl ani rozloučit. Mami, Vojta mě řekl, že jsem uprděná princezna. No Vojto, to se říká tohleto, že se nestydíš. To chceš být voják. Podívej se, pan voják, jak se ti směje. Ty hodinky si klidně nech, Lidko. Pořád na tebe myslím. Miluju tě jako blázen.